Já jsem čmeláč z téhle krásné louky. Každý den tu létám, mám tu kamarády brouky. Léčko jsou sebitečné, pro přírodu užitečné. Ničí všice z dobrý louku, žiju tady na palouku. Já jsem postel babočka, letá v květu na květ, štálupí perlička, usmívá se na svět. Já jsem čela venusná, mám na vás právě čas, každý kvítek mě tu pozná, ne tu žluté, prosím vás. Šak, to je naše louka. Teď jsem na vás tady. Běžte leta někam jinam. Vždyť se nám vadí. Já bych to nedělal. Je to užitečný měř. Ty jsi nějak chytrý. Víš ty co, sedeš se a s tím vyzrám zmys. A se na toho, kdo to bude platit. Užitečně mě se nalákáte, když mu jídlo a bydlení dáte. Požádejte všechny děti, aby rychle zjistili, co mají rádi berušky a co jedí motýly. Jak přilákat mláky i pracovité včely, co jim nabídnout, které rostliny by chtěli. Dobře, požádáme o pomoc celou naší školu. Žádáme, co můžeme pro naši přírodu. Prostudujeme potřeby jednotlivých druhů. Co nemají rádi a co jde druhů. Na internetu najdeme užitečné rady, jak na správě do medu. Pro broušky do medu. Je sami uděláme. Pálí zakoupíme. A v den životního prostředí se vám omluvíme!